Ahoj, vítám tě u dnešního videa, které se bude týkat maximalizace efektivity trénování mechanik ve Fortnite. Video je určeno pro hráče, kteří se chtějí zlepšit ve Fortniteu, i když ne každý den mají hodiny času na grindění. Spolehlivé mechaniky jsou nedílnou součástí v Chapter 4. Už nejsme v Chapter 1, Season 3, abychom mohli spoléhat na postavení jedné rampy a na náš skvělý aim se Scarem. Bohužel nebo pohodích se hra vyvíjí a s hrou se logicky vyvíjí i její hráči. Skill se tedy dostává na vyšší level a pokud chceš těmto hráčům konkurovat, bude potřeba zlepšit tvé mechaniky. Do sekce mechanik lze obecně zahrnout aim, stavění, editování, movement a game sense. Pojďme si jednotlivé skilly trošku rozebrat. Aim je asi nejdůležitější aspekt ve Fortniteu. Je sice hezké, že oponenta dokážeš boxnout, ale když ho nedokážeš trefit, je ti to celkem na prd. Pro aim doporučuji vyzkoušet trénování například v Kovaxu, Aimlabu a nebo ve hře jménem Osu. Nejlepší však bude trénovat aim přímo ve hře. Aim lze ještě rozdělit na aim s shotgunou, aim s AR-kem a případně aim se snipou. Stavění editování je také velmi důležité. Díky tomuhle skillu se můžete dostat ze velmi špatných situací nebo například ukončit fight mnohem rychleji. Je velmi dobré být v této dovednosti sebejistý, protože jeden špatný edit nebo jeden misnutý build vás může stát hru. Movement je společně s Game Sense velmi underrated. Kvalitním movementem jste schopni snížit soupeřovou šanci na to, že vás hitne. Když se podíváme na nejlepší Zero build hráče, můžeme si všimnout, že tyto dovednosti mají na vysokém levelu. A v poslední řadě je tu Game Sense, neboli rozhodování. Tu se lze naučit například tím, že budete koukat na své staré hry, analyzovat vaše chyby, například při rotatu do zóny nebo chybu při fightu. Dobrým zdrojem Game Sense je také sledování pro hráčů. Teďka přejdeme k hlavní části tohoto videa. Jak tedy maximalizovat efektivitu tréninku? Ještě než se vrhneme čistě na Fortnite trénování, je potřeba se podívat i na to, co děláte mimo Fortnite. Teď to bude možná znít trochu divně, ale pokud se chcete zlepšit, je důležité mít kvalitní spánkový režim. Obecně je dobré spát 8 hodin denně. Pijte hodně vody, nejlépe té obyčejné. Pít každý den kolu není taky úplně ideální. Třetím bodem je mít dostatek pohybu. Není potřeba každý den běhat půl maratony, ale i 20-minutová procházka na čerstvém vzduchu, nejlépe někde v přírodě, může být velmi prospěšná. Na druhou stranu si myslím, že každý dokáže najít časy zajít do posilovny nebo na workoutové hřiště. Případně si s kámošama jít zakopat nebo podobně. A zde už konečně máme čas, kde se přesouváme do Fortniteu. Důležité je si uvědomit, v jakých aspektech hry se chcete zlepšovat a podle toho si myslet plán. Teď vám sem hodím takové menší tipy. Nejlepší je trénovat těsně před spaním. Před hraním si vždycky protáhněte prsty nebo se nějakým jiným způsobem zahřejte. Trénování je dobré si rozdělit do menších bloků, například trénuj 30 až 45 minut, dej si přestávku a znova trénuj 30 až 45 minut. Nehraj Fortnite x hodin denně, ať nejsi přetrénovaný. Pozor na to, ať netrénuješ, když jsi extrémně unavený. Mozek si pak zapamatuje špatné pohyby a tvůj progres bude jenom horší. Vždy začínej pomalu a pak až zrychluj. A poslední tip, jak maximalizovat svůj tréninkový čas, je být v kreativu. Pokud hraješ arény a 10 minut tam někoho hledá, tak to není úplně ideální. Za 10 minut můžeš stihnout několik násobek fightů v kreativu než v arenách. A do čím více fightů se dostaneš, tím více se zlepšíš a tím lepší fighter budeš. Přidávám sem užitečné mapy na trénování a nějakou rutinu. Mně se osvědčilo začínat freebuildem a tím se také trošku ještě rozehrát a připravit. Teď záleží, co chceme za dovednost trénovat. Dejme si příklad, že chceme zlepšit ve fightění. Po freebuildu si zahrajeme na 20 minut moji nebo Raiderovu mechanical mapu. U Raidera doporučuji drill s názvem Peak Piece Control, kde krom stavění a editování praktisujete movement, positioning a aim. Pak se přesuneme na only headshot mapu s havokama, kde budeme praktisovat aim se shotgunou, movement, píkování a i trochu stavění a editování. Jako poslední část bude 1v1, ať už je to build fight, box fight nebo realistic. Všechny tyto typy fightění vám dají něco jiného. Nedílnou součástí je tedy i to, co děláte mimo Fortnite. Ve Fortniteu si sami vyzkoušíte některé typy a ty, které jsem vám předal ve videu, pro každého může fungovat něco trošku jiného. Pokud vy máte nějakou svoji practice rutinu, můžete se s ní podělit dole v komentářích pod videem. Závěrem bych vám chtěl poděkovat za sledování tohoto videa a doufám, že vám nějaké tyto triky pomůžou. Pokud byste mě chtěli podpořit, můžete dát like a odběr, ale nejlepším způsobem použití mého support creator kódu Hotnemo ve vašem item shopu. A pokud jste to dokoukal až sem, můžeš mi napsat téma na další video.